Tak. Jo. Serus. A vítejte. Pojďme zjistit... Dědo, hajzlu, vždyť jsem to sem viděl, vole. Pojďme zjistit, jak teda funguje tenhle ten vymrdaný level. Respektive. Tak, tohle máme. To prtěle. A já jsem v hajzlu, protože... A teď jako... Tyba jsem to přeskočil předtím, ty vole. Ne. OK, v klidu. Já jsem se potřeboval dostat, ale... Dobrý. Jo, a jsem to... Ne. To je tady ta skurvená píčovina. Dobrý, v klídku. A já už nevím, jak jsem to udělal. Jo, už vím. OK. Dobrý, teď už by to mohlo vyjít. Do prdele! Oh, OK, v klidu. Dobrý, v klídku, do prdele! Já se pobleju, ty vole, to zase bude... Ne, to je blbě. Tady jsem taky strávil dost času, ty vole. Si tak nějak jako matně uvědomuju. Oh. Dobrý, v klídku. Jasně, že ne, vole. OK, v klídku. OK. Dobrý, a teď už by to mohlo... Ne! Tak to mě poser, ty vole. Já se pobleju. Jsem se jen hajzlu. Ne, píči. Takže když už to udělám, když už se mi to podaří dokončit, vole. Oh. V pohodě. Tak, a jdem. Ne! Dobrý, a teď. Tohle nechápu. Tady jsem prostě to posral, nebo ne posral. Prděle, vole, počkat. Takže, dolů určitě vím, že nemůžu. Jo, tam je ta píčovina s tím, vole, s tou hovadinou, ale... Prděle, vole, já jsem vždycky... No tak. Ale já tady... Do prdele? Tamhle určitě nejdu. Tak. Ne. Ty vole, jak se tam mám dost... Dele, vole. Ale já se tady fakt jako nedostanu. Ne.
Ty pak jsem dostat, ty vole. To je pak jako píčovina. Ale jo, ty seš. Tam nejdu, vole. Dolů nejdu, vole. Na to se vám můžu vymrdat, vole. Ježíš, ty seš kokot. Ale jako k čemu mi je to, že se dostanu, dala, vole, k čemu mi je to, že se dostanu nahoru, ty vole. Já se tam nedostanu, vole. Dala, vole. To mi je ale úplně k hovnu tohleto. Jo takhle! Já jsem kokot. Ne. Do hajzlu. Ale teď už aspoň vím. Aspoň doufám teda, že by to mohlo vyjít. No tak. Dale, no tak, no tak. Dobrý, dobrý, dobrý. Tady spadnou. Super. A teď co? Do prčic. Hej, ale co teď? Já tamhle se potřebuji dostat. Hej, jak to, že... Hej, ale já se tam... Počkat, počkat, počkat. Super. Super. Tyhle to jde zase... Dup! Já to věděl, ty vole. Já to věděl. Že to bude takhle skurvený. A že pak spadnu na poslední. Dobrý. Jo, aha. No. Hej, už tě mám nebo nemám? Ty prčic. Ne, tak to není ono. Ale bude taky pěkná píčovina. Ne. Ty vole, jak se tam mám... Ne. No tak! Ne! Tohle se už mi nikdy nepodaří. No! To piči! Já jsem ty vole byl nějak překvapený z toho, že se mi podařilo vzít obě dvě. No. Dobrý, mám tě. Kde seš? Tady seš. Super. Co zase vymýšlíš, ty blázne? Ale jak jsem to měl? No, asi mě to nezajímá, ale asi už to nechci vědět. Uí. Co to? Co to? Hej! Ty vole, já se z toho pobleju. Hej, ale... Moment. Moment. Do prčic. OK. Co dělá zas tohle, ty vole? No to mě poser. Aha. Tak to bylo úplně hovno. Dobrý. Padněte.
Hej, já jsem to nepro... Já se pobleju. Jasně, že ne. Tak, moment. Ty vole! To dále takhle skurveně, vy čuráci. Dobrý. Ne! No jasně, že ne, vole, do prdele. Jasně, že to bude takhle celý. Jo, proč ne, vole. Ty pičo, pozdě. OK. Ty vole, ale jak to kurva mám asi udělat, ty vole? Možná takhle. Co? Do prdele. Hej, vy jste normálně kreteni. Ne! Já se pobleju. Jakmile se tam ne... Ty vole, tak to je pěkně skurvená píčovina. Jasně, že ne. Hej, on tam prostě neskočí potom, ty vole píčus. No, děkuju ti, debile, vole. No, ty vole, co to je za píčovinu? Dobrý. Já už nechci. Já už nechci. Ale do prdele! Já se pobleju. Jo, skvělý. Tak. A dobr... Co se... Jak to mám si udělat, ty vole? Čemu mi je tohleto? Čemu mi tohleto je, do prdele? Moment. Když spadnu se, tak spadnu. Já už vím, kam musím, ty vole. Hej, vy jste fakt debilové, vole. Tohle je fakt zvrá... Tohle je fakt zvrácený, ty vole. Budu to potřebovat, nebo ne? Cože? To je v prdeli. No, ty vole. Hej, to je pěkně skurvený. No dobrý. Zkusíme to ještě párkrát, nebo ještě možná... Tady pár těch. Co je za stol... Co je až prdel, ne? Dobrý. Ne! Jak mám... Do prdele. OK. Super. Aha. Kurva, vole. Hej, jak mám... Prdele.
Ne! Ty jsi prdel, ne? Do no jasně, že jo, ty vole, celý to projdem znova, vole, proč ne? Ty pičo, to si děláš prdel, vole. Co tady ještě na mě vymyslí, ty vole? Tak to mě poser, ty vole. No pi... Si děláš prdel. Ne. Na nic? Já potřebuji, ale... Hej, to je tak zvrat... Ne, vrať se, ty vole! Proč jsi zvracel, ty kreten? Tak, jdem. Tak, a teď? Počkej! Tak, OK, v klídku. Já potřebuji mnohem dřív, ty vole, tam jako projít. Ty vole, teď se zase... Hej, to plete, ty vole, když se zůru nohama, vole. No, tak tohle bude na dlouho. Zase, ty vole, já si tam zase šipku... Nahoru, když mám mít dolů, ty. A to mě poser. Ty ve zase. Hej, to není možný. Já jsem fakt asi dement, vole, ale... To všichni víme. Ty ve, teď to... Tak, super. A, děkuju. Počkat. Dupr... Moment... Ty vole... Hej, jak mám... Hej, to není možný. Počkej, kámo. Dobrý, v pohodě. Nějak se mi to podařilo, neptejte se mě já. Jak? Do prdele, ty vole, no tohle to projít, ty vole, vy jste se úplně posra. Jak to, že... Jak to, že... Kurva. Takhle... Ne. Do prdele, takhle nemůžu skočit. Dobrý, v pohodě. Ne, já se potřebuji dostat tam na to. Ne, tak je blbost, takže v klídku, hele, projít, tady skočit. Jasně, vole, domrdat to úplně celý, ty vole. Ty pičo, proč tam máte ty vole, čemu, jak to tam může vůbec fungovat, tak v týhle té kudině. Já se pobleju, vole. Moment, takže takhle. To přeskočí, píčus, ty vole. Tak to... Jasně, že ne, vole, když už to mám celý, ty vole... To mě posar, ty vole. Ne! Já se potřebuji dostat...
já to mrdám. Já to kurva mrdám, vole. Teď. Super, díky. Kurva, vole. Ne. Já se pobleju. No. Ne. To je prdeli. Ne. Jak můžeš, ty vole? Ne. Uí. Super, byl jsem hodně daleko. Ou. Ne! Já se posadu! Jasně, tady znova, vole, proč ne? Mě to úplně nevadí! Kurva. Hej, já to nestihnu! Já to nestihnu tam, ty vole. No tak, ale do prdele, to je kokot, vole. Seš kokot. No. Ne. To je vymrdávka, vole. Hej, prostě jak to mám stihnout, ty vole, do píči? No tak, ale chytně se tam, ty ču... To je kokotina, to je taková kokotina, ty vole. Děkuju ti. Do prdele. Do prdele, vypadni! Ty pičo, to si děláš kozy, ne? Hej, jak to mám... Hej, a do prdele jste se posral, ne? Moment. Ty pičo, já nestihnu, ale... Ne, to mám. Ty pičo, ale to je super, ty vole. To si... Tak to mě poser, ty vole. Jdi do prdele, vole, kundo. Ty pičo, to je v prdeli. Jasně. A co teď, ty vole? Já se poseru. Já se poseru! Ne. Já nevím, ty vole, já už jsem skoro na konci, takže... Já to nebudu dělat znovu celý, vole, do píči. Hej, do píči, jak to kurva, do prdele! Ne! Já potřebuji prostě zastavit hru. To taky uvidím hodně. Hej, počkat, moment, tady to přeskočí. Dopr... Jo, ono se tam tvoří nový, ty vole, to tak to mě poser, ty vole. Hej, tak to jdi do prdele, vole. No, super, vole.
Takhle běhej, pičo! Co tady budu dělat? Co tady mám dělat? Dostávám se níž nebo ne? Já si myslím, že ne. Tyjo, co tady mám dělat? Hej, děláte si kurva... Já nevím jak... Jedna, dva, počkat. Jedna, dva... Dostanu se... Ne. Hovno, vole. Ty pičo, vole! Dopí... Hej, vole, co mám dělat tady, ty vole? Ne. To prdele. Ty vole, co mám dělat tady? Jak jsem to udělal? Počkat, takhle... Já to nechápu... Aha... No, jako věděl jsem, že tam je nějaká... Ne! Uiii! Tak to mě... Ty pičo... Ty pičo, co oni tam vymýšlí za sračky, ty vole, to není možný, vole. To není možný, vole. No nic, máme šestej, že jo? Počkat. Moment. Pozor. Jo, šestej. Tak to... Já jsem se tam dostal. No tak to na vás mrdá, ty vole. Ale zkusíme to. Zkusíme to. Jeden jediný pokus. Počkat, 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 já se to podívat, jak jsem na tom časově. Do prdele? Ty vole, počkat, počkat, tady zase... Ježíš Maria, vole... Co to... A k čemu mi to je tohleto, ty vole? K čemu... Jo, aha! To je vymrdávka. To je pěkná vymrdávka. Ale já musím... Jak se tam dostat vůbec, ty vole? Hej, jak mám tohle stihnout? Moment. Já se pobleju. Ne. Já se posadu, ty vole. Takhle. Hej, ale... To nic, já na to seru. Dopr... Ne. Ale já to jdu zkusit. Ne, já se potřebuji dostat. Jasný. Ne, zase blbě. Tak počkat, zkusíme to jinak. Ne. Super, ty vole. Zase ne? Rozkoč to, tak ani hovno. Ne, prostě ne, vole. Jo, proč ne, vole? Ne, ale já potřebuji. Tak, moment. Já se pobleju. To nic, ale tohle si asi necháme na příště. Ne! Pozdě. Dobrý, ale...
piči, ty vole. Super. No tak. Dopr... Ne. Do prdele. Hej, to je vymrdávka. Já se posadu. Hej, ale když jsem to... Já to seru, vole. Vždyť... Ale do prdele. Do prdele. Jdi do hajzlu. Kundo jedná, vole. Ou. No, jdi do prdele. To nás tam bude objevovat pořád, vole, kunda. Prděle, vole. Piči. Ale hovno, já to mrdám. Já se s tou posadu. Ty vole. Ne. Tak ale... Já se pobleju, ty vole. Dobrý, máme čas. Ne! Ty pičo, já se pod... super. Do prdele? Hej, tak to jdi do pi... Ale hovno! Jdi do prdele! Ty pičo! Dobrý, máme. Máme nějaký časek. Aha. Počkej. Super, a teď. K čemu mi to ale je, tohleto? Ty, co to bylo, nevím. Ne! Hej, do píči, co... Hej, a jako, jaký to má význam, ty vole, tohleto? Nebo jaký to mělo význam? Počkat. Já můžu teda... Hej, tak jako, k čemu to tady je, ty vole? Jo, počkat, já potřebuju... Ty vole, já se z toho pobleju. Hej, a k čemu mi to bylo jako, ty vole? Hej, tady prostě nemá význam, ty vole. Hej, jako to... No nic, já jdu asi zjišťovat. Takhle děláš si mě, prdel. Děkuju ti. Hoj do prdele! Já se posadu, jsem vzpomínal, že to vítá přes toho, vole. Ne, do prdele, vole.
Ty píčo. Ale teď jsem... Děkuju ti. Jo, počkat, no to zase půjde. A k čemu tohle tetele je, ty vole? Já to mrdám, ty vole. Ty ale... Bo já musím... Počkat, počkat. Ale hovno, vole. Díky. Já to mrdám. Tak. A teď co, vole? Čemu je ten klíč, vole, zpátky? Hej, ale... Ty ve čemu jsem se tam jako dostal, vole? Nebo... Já to fakt chápu. Čemu mi to je teďkon celé, ty vole, protože já když teďkon přeskočím, tak spadnu, ty vole, mezi ty... No. Já se pak potřebuji dostat teda... Ty pičo, vole. Já se pak jako nahoru už dostávat nemusím. Sakra si myslím, vole. Takhle. A k čemu je tohleto, ale? Abych se dostal pro ten klíč. Já se pobleju. Nic, vole, já na to asi seru. Prdele, fix tu píču! Vždyť jsem... Já se posadu. Děkuji ti. Tak. A čemu je ten klíč? Ty píčo, to je vybrdávka, vole. Já nevím. Fakt nevím, ty vole. Tak. K čemu mi je... Já se tady... Počkat, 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 to znamená teď konc. Ale já se tam nedostanu! Ty piču, jste normální! Ale ne, do prdele, vole! Já to prostě mrdám, ty vole. Ale já jsem docela... Do prdele. Dobrý, dobrý, dobrý. V klidu, v klidu.
piči. Tak. Ale k čemu mi tohle to všechno je, jako? K čemu mi... Já nevím, vole. Jako když se dostanu... Jo, už vím, možná teda. Možná. Do prdele, vole. Do prdele. Zkusit to úplně jinak. Takhle. Ne, já jsem to... Ty vole, do prd... Já nevím, vole. Já prostě nevím. No nic, prcám na to. Tak. A teď vezmu klíč. Ten mi je jak hovno. Já nevím, jestli tam je jako nějaká... Vždyť jsem... Já to vrdám, ty vole. Já nevím, co je tady to. To je píčovina, vole. Já nevím, jestli to mám vzít nebo ne, ty vole. Ale to je přece... Tak to zkusíme, no. Jdi do prdele. Super, já to nemůžu stihnout ani hovno, vole. Ani za hovno. Čemu je tohleto jako? Čemu mi to je, ty vole? Jako nahoru? Počkat... Ne. Počkat, já můžu skočit? Počkat, co když to vezmu? Jenže já se... Já mám buď tohle, anebo tohle. To prdele. To mělo možná víc času, ty vole. Já jsem tam mohl hlavně zastavit, ty vole. A nebo tady jak čurák, ty vole. Tohle mi ale hovno, já potřebuji na druhou stranu. Počkat, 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 jak to tam je, ty vole, já se potřebuji... Jenže tam když... Když možná, že jo, ty vole. Možná, že jo. Takhle. No tak, ale ne, do prd... Možná, že takhle, ty vole. Tak, počkat, počkat, počkat. Takhle. Vodíme to. Ty vole, to je škoda. Do prdele, ne! Tak, počkat. Počkat. Tak, a teď moment. Teď moment. Já se potřebuji dostat tamhle, jo. Jenže tam je na hovno to, vole, že... Píčovina. No! Hej, do pr... Jsi se úplně posral, ne? Jak mám udělat?
si děláš prdel, vole. Hej, to nemůžu... Hej, vole, já se pobojím, vole. Já to nechci úplně jako ukončovat, vole. Hej, jak mám udělat? Prdele. Tak počkat. Jo, díky, vole. No počkat, tady ale potřebuji, jo, já se potřebuji dostat zase sem, ty vole. Hej, vy jste fakt dementní zmrdi, ty vole. Kundy vývojářský, ty vole. Do prd... Hej, tak to mě poser, ty vole. Super. Do prdele! Já se posl... Ty pi... Jasně, že ne, vole. Už teďko neudělám nikdy, vole. Ne! Já jsem se bál, že to... Že skočím do toho, tyhle, tak jsem to... Poser, ty vole. Ty vole, on se neodrazí hned, píčo, vole, masičkovej, vole. Ty píčo, můžeš, ale... Ne. Děkuju. Vyněte kreténi. Pořád. Ty vole. No. OK, tak to zkusíme. Do prdele, vole, ty jsi měl dopadnout, ale pak teprve skočit. Jasně, ale musíš ty vole... Hele, ne, teď dohrajem a boss fight si nechám na pozdějiš. Ty vole! Nebo takhle, boss fight, počkat. Ne! OK. Ne! Já se pobleju. Ty vole, on nedopadne, vole. Dobrý, mami. A boss fight si dáme příště. Už na to nemám. Díky, mějte se. A u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.